není špatně být i ten vlk samotář, když jste introvertní, když potřebujete se soustředit na práci a vlastně potom si vyhledáváte, ať už mezi kolegy nebo mezi kamarádama, tohle to, o čem mluví Tomáš a děláte to až po práci nebo jindy, tak je to vlastně jako taky dobře. Ale zase je to o tom říci, co vám funguje, co vám vyhovuje. No. Kdybych přešel na tu otázku, teda, kterou si zodpovědět, kterou si položit, tak uh, řekněte si, jestli jste vyzkoušeli různé druhy spoluprací. Protože dokud to neskusíte, jak to nevíte, vlastně jestli to funguje a teď vás jako do toho samozřejmě nenutíme, ale zkuste tím, eh, nad tím zapřemýšlet, jestli jste freelancer, jestli jste volk samotář, ale vlastně by vás to trošku lákalo. Tak to zkuste. Prostě dejte nějaký projekt dohromady s někým, a ať už je to jaký kolega, který ho znáte, nebo, nebo prostě zkuste jako oslovit, kdo vás baví jako na té scéně. No. A možná zjistíte, že některá z těch variant, jakože jednotlivec, tým, nebo jako pro studio, nebo já nevím, sedět ve studiu, že prostě jedna z těch variant je pro vás přirozenější. Jo? Protože zase je spousta lidí, kteří jdou na, to, na ten freelancing, protože chtějí být teda jako pány svého času a projektu a všeho. Ale vlastně se tam trošku mořej. A to už vám zase jako narušuje úplně všechno, o čem se tady bavíme. A je vlastně jako dobrý, jako možná si znovu zkusit to studio a vlastně zjistíte, hele, ty vole, to ale jako bylo v tom studiu jako super vlastně. Co já, co já tady jako, já se tady mořím, prostě, to je různý, že jo, nebo si musím všechno řešit sám, teď já si to nechci řešit, já chci, aby můj šéf prostě, nebo jaký kreativec tam prostě mi to zadal, a já na tom jako chci dál pracovat a soustředit se jenom na tu tvorbu a nechci prostě řešit tady nějaký biznis nebo jako něco takového, jo, takže jako vyzkoušejte si to. Uh, druhá část té otázky možná, uh, kromě toho, která vám teda byla nejpřirozenější, ta, ten druh té spolupráce, tak s kým to vlastně dobře ocejpalo s kým jste se dobře domluvili a ve, spolupráci s kým jste se jako cítili nejlíp. Jo? A to jsou jako nějaké další věci, které vám nějakým způsobem podpoří tady tu věc. No a taky k tomu může souviset i to, že i když člověk chce být freelancer, tak se může někdy na začátku té kariéry, dokud má ještě čas a prostor a chuť a energii a, a může chodit na ty dlouhé party, tak začít pracovat třeba v agentuře. My jsme to řešili s Lumírem Kainarem, což je takový idea maker, myslím hlavně. A ten právě říkal něco podobného, k čemu jsem si dospěl já, že když chce člověk dělat v nějakém kreativním biznisu toho vyššího patra, tak je dobrý, i kdyby nechtěl třeba pracovat v nějaké agentuře nebo studiu dlouhodobě, tak zkusit si tam chvíli pracovat. Buď proto, že ho to může inspirovat k tomu, jak třeba řešit některé problémy, anebo naopak, a to mám já nejradši, jak něco nedělat, protože já se vždycky nejradši učím na tom, jako, že no, OK, jo. tohle není ta cesta, půjdeme jinudy tak tohle toto je, myslím, skvělý lifehack, hack, dokud je člověk mladý. A nebo i když není mladý, ale prostě dá si třeba, nevím, rok nebo dva, nebo ono se v těch studiích, agenturách někdy díl dělat nedá. No, ale minimálně si jako dáš třeba pauzu, jo? Prostě už je na tebe moc třeba to, jako řešit to, to sám, tak si prostě dáš rok ve studiu a pak zjistíš, nebo pak se třeba rozhodneš jít zase jako zpátky. Samozřejmě tam je otázka, jestli ti to nerozboří nějaký dlouhodobý vztah s klientama proto a tak dále. proto, proto jako to spíš doporučuji někomu, kdo prostě začíná, tak tohle si zkusit, aby věděl, jak to funguje a třeba se vyhnul různým kravinám.